Vítejte u naprosto mimořádného vydání, aby bylo jasno. Tento týden se pozornost médií i politiků upřela na okolnosti vyšetřování mnohonásobných vražd Davida Kozáka, ke kterým došlo v prosinci loňského roku v Klánovickém lese, v Hostouni a na Filozofické fakultě v Praze. Policie případ uzavřela a odložila. Rodiče měli možnost nahlédnout do obsáhlého policejního spisu. Politici, včetně ministra vnitra, policejní prezident, státní zástupce a někteří rodiče projednávali postup policie na bezpečnostním výboru v Poslanecké sněmovně. Filozofická fakulta a minimálně matka jedné z obětí Elišky Šimunkové se proti usnesení policie o odložení případu odvolali. A novináři? Ti se po půl roce rozpačitého skoromlčení náhle probrali. Najednou hlasitě rozebírají pochybení policie, upozorňují na nesrovnalosti a dávají prostor i jiným informacím, než řekl ministr vnitra Rakušan před půl rokem. Ten ještě v den střelby s naprostou jistotou tvrdil, že policie v ničem nepochybila, že dobře odvedla svou práci a hlavně, že novináři by neměli zveřejňováním o vrahovi a o celém činu pachatele Davida Kozáka jakkoliv informovat a tím ho glorifikovat. Média a možná i někteří pozůstalí, ovšem až na pár výjimek, poslechli. A teď, po půl roce, a mimochodem po volbách do Evropského parlamentu, pomalu zjišťují, k čemu všemu 6 měsíců vlastně mlčeli. Někteří politici se neúspěšně snažili o vytvoření parlamentní vyšetřovací komise, což ovšem pětikoalice nepřipustila s tím, že možná někdy po ukončení vyšetřování. Ale tento týden se opět ukázalo, že ani po skončení vyšetřování není v Poslanecké sněmovně vůle vyšetřovací komisi k postupu policie a ostatních složek záchranného systému vytvořit. Prostě, vyšetřování skončilo, odjeďte na prázdniny, neotravujte a hlavně zapomeňte. Celá situace má ještě jeden nesmírně znepokojující aspekt. Z paní Lenky Šimunkové, matky zastřelené studentky Elišky, která se v médiích i v Poslanecké sněmovně jako jediná nahlas pere za objasnění kroků policie, i z rozporů, které vyplouvají na povrch, začali diskutující na sociálních sítích, někteří z nich, ne všichni, dělat, promiňte mi to slovo, hysterku. Pětikoalici se podařilo vytvořit společenskou atmosféru, kdy je pomalu považováno za společensky nepřijatelné dožadovat se v právním státě transparentních informací a vyvození odpovědnosti v případě hromadné vraždy. Profesoři, docenti, akademičtí funkcionáři, spolužáci a příbuzní obětí a novináři až na pár výjimek přistoupili na Rakušanovu hru, že je společensky takřka nepřijatelné požadovat vysvětlení. Aby bylo jasno, tomu říkáme krize humanity. A ta je varovná. Vzpomeňme například na útok nožem tento týden u benzínové pumpy v Praze a uvědomme si, že pokud budeme mlčet, můžeme se rychle ocitnout v pozici buďto obětí, anebo zoufalých pozůstalých. Ale pojďme k našim hostům. Ve studiu jsou se mnou lidé, kteří od počátku nemlčeli. Je tu se mnou pan Martin Herman, středočeský zastupitel hnutí ANO, který dlouhodobě a nahlas rozkrývá nesrovnalosti v případě střelby na Filozofické fakultě. A mimochodem, ne všichni jeho snahu a objasnění vítají. Dobrý den, pane Hermane. Dobrý den a děkuji za pozvání. No a dalším hostem je paní Lenka Šimunková, matka zastřelené Elišky Šimunkové. Paní Šimunková je přesvědčená, že policie mohla tragédii zabránit a že jak policejní špičky, tak ministr vnitra nemají na svých místech co dělat. Dobrý den, paní Šimunková. Dobrý den. Paní Šimunková, vy v té obrovské tragédii žijete už půl roku. Nicméně tento týden se objevila nová fakta, ta fakta jsou naprosto otřesná. Pokud je velmi stručně shrnu, tak se objevilo, že vrah byl v budově Filozofické fakulty hodinu a půl před svým činem, že byl k vidění na kamerách v metru, že byl k vidění i na kamerách právě na té Filozofické fakultě.
Tento týden přinesl i veřejné projednávání celé kauzy v poslanecké sněmovně. Řekněte, co znamená tento týden pro vás? Asi malé poposunutí se k dobrání se té pravdy. Určitě po usnesení, takže člověk je již víc jakoby obeznámen s těmi fakty, ale zároveň ty poznatky jsou šokující. Ve slova smyslu, že pokud opravdu tam byl dotyčný tak dlouho dopředu a dozvídáte se informace, které vlastně vám ale pak jsou poskytnuty, že tomu tak není, že vlastně policie si mohla stáhnout kamerové záznamy na té fakultě přestupu do budovy a neudělala tak a slyšíte v poslanecké sněmovně, že vlastně to nešlo, že nešle se ty kamerové záznamy pustit zpětně a slyšíte prohlášení fakulty, že tomu tak není, že to je lež. Ano, odehrálo se toho hodně. Již člověk mohl vlastně dostal, obdrželi jsme s mým právním zástupcem usnesení. Již můžeme nahlížet na policii České republiky do spisu v plném rozsahu. Začnete se dozvídat teda informace, otázky, na které odpovědi na otázky, které člověk měl. Pro mě třeba bylo jakože důležité, já jsem se hnedka ptala, v tom usnesení jsem nezaznamenala. Ptala jsem se na policii České republiky. Pro mě je velice důležité vědět, jaká konkrétní hlídka byla vlastně v budově Jana Palacha, kde byla moje Eliška. Jaká hlídka jmenovitě. Konkrétně, kdo té hlídce velel. Zdali třeba hlídka, která byla v budově Jana Palacha, jestli ta samá hlídka nebo vyslaná jako velitelem byla i v budově Celetné, tak třeba v tom usnesení jsem tady tu informaci nenašla a bylo mi řečeno, že vlastně ani v té celé spisové dokumentaci, protože tam je opravdu tisíce stránek jakoby toho spisu X šanonů, tak tam teda fungovala aspoň součinnost ze strany policie v tom, že pokud člověk dotázal se, kde by nastřel co, tak nám byl jako označen šanon, kde můžeme hledat, že tady v tom byla jakoby lehce podaná ta pomocná ruka, ale bylo mi odpovězeno, že to tam vlastně nenajdu, třeba konkrétně jakože v těch spisech hlídka, která velela té budově na fakultě. Vy už jste avizovala, že nejste spokojená s tím odložením, že nejste spokojená s rozhodnutím policie České republiky. Řekněte, jaké činíte právní kroky, nebo jestli jste je učinila, s kým spolupracujete, kdo vás zastupuje, jak to celé je? Já mám můj právní zástupce je paní Hana Kordová-Marvanová. Podali jsme proti usnesení, jsme se odvolali, tam vlastně byla lhůta třech dnů, což jsme teda pochopitelně udělali jsme, nesouhlasili jsme s tím, podali jsme odvolání. Bylo třeba i pro mě překvapivým zjištěním, že fakulta učinila to samé. To jsem tak jako nějak úplně neočekávala, takže to mě dávalo jako že velký smysl. Že jsem měla celou dobu tak jako, že jsem pohlížela na tu fakultu, že takovýhle krok ona určitě neučiní. Když dovolíte, já zůstanu ještě u toho právního zastoupení. Mm-hmm. Pokud se nemýlím, tak paní senátorka Kordová-Marvanová, která je zároveň advokátkou, ale nebyla prvním právníkem, který vám v celé kauze pomáhal. Jak to bylo předtím? No, to bylo tak, že jsem využila možnosti Filozofické fakulty. Jsme dostali brožury nejenom na případnou, kdyby člověk potřeboval psychologickou podporu, psychologickou pomoc, tak jsme dostali i možnost využít právního zastoupení, kdyby bylo potřeba, kdyby člověk chtěl tady tu příležitost vzít v potaz, tak zdarma využití vlastně právního zastoupení. Takže já jsem oslovila fakultu s tím, že bych tady těch služeb ráda využila. Jela jsem na policii České republiky a vlastně před policií České republiky, když jsem jela podávat i výpověď a pak s možností teda se rozvídat více informací, tak tam na mě čekala paní Klára Kalibová. S tím, že když jsme odcházeli od té policie, tak ona sama mi řekla, že tady to asi není úplně v jejich jakoby silách, že jí to připadá, na to pohlížela jakož ze svého úhlu pohledu, že jí to připadá, jako, že to bude něco jako ohromného, obludného a že asi by se není v jejich silách nějakým způsobem mi nabídnout to, co já bych teďka požadovala, co bych potřebovala.
Nabídla mi ale s tím, jako že by mi klidně i doporučila nějakého svého kolegu, že mi může poslat pár kontaktů. A, což jsem teda nevyužila. Nevyužila jsem potom vlastně už jako vůbec služeb paní Kláry Kalebové, ale pak se staly jisté okolnosti a byla jsem mimo jiné vlastně oslovena sem paní senátorkou Marvanovou, kdy ona mi své služby nabídla, ptala se, zdali někoho mám či nemám. Já jsem na to pohlížela i tak, že vlastně čemu bych potřebovala právníka jako dál do budoucna. Když jednak teda na policii chodíme, nic tam nedozvídám, tak už tam vlastně ani nechodíte. Vzdáte to ve slova smyslu, že to je vlastně stále o tom samém. Nic se nedozvíte. A takže začátku jsem třeba i pohlížela, že nepotřebuji vlastně právního zástupce, pokud jsem nic neučinila, k čemu bych toho právníka měla mít. A pak zjišťujete, děláte další a další kroky a už se dostává do té fáze, že asi to jako dává ten smysl. Potřebujete toho právníka. A paní doktorka Kalibová ze spolku Justicia je poměrně tvrdá a známá právnička. Prozradila vám, nebo co jí vlastně odradilo od toho, aby vás zastupovala? Řekla vám k tomu něco konkrétního? Ona přímo jako formulovala, že jí to přijde, že to bude něco tak jako, že obludného, velkého a že bude asi chtěno se to jako někam jakoby odsunout stranou, nejlépe uklidit, zamést. A že možná takhle, jako ona říkala, že třeba jednou někdo by to jako i vytáhl ven jako na přetřes, třeba za 10, za 15 let. Někdo se třeba nebude bát už promluvit a obeznámí nás třeba s některými fakty, které třeba možná ani k dnešnímu dni nevíme. Takže prostě ona řekla, že tohleto je pro ní jakoby velké, jakoby neuchopitelné sousto. Děkuji. Pane Hermane, my se u nás ve studiu, aby bylo jasno, nesetkáváme na touto otřesnou kauzou poprvé. Vy jste byl snad vůbec první člověk, který se s tou kauzou seznamoval s určitou zkušeností jednak krajského zastupitele a jednak člověka, který čas od času přispívá svými příspěvky do médií a bylo vám evidentně jasné, že je něco podivného na tom, že se novináři tou kauzou nezabývají, že prostě se nad tím hned v tom prosinci zavřela voda a to byl jeden nebo možná i ten hlavní důvod, proč jste se tomu věnoval. Mě by ale zajímalo, jak se na tuto vaši činnost, která byla svého času zcela ojedinělá, dívalo vaše okolí? Dívalo se na to z dvou naprosto různých pohledů. Někteří tu moji snahu nechápali v tom dobrém slova smyslu, protože skutečně aspoň zpočátku věřili tomu, co prohlašoval pan ministr Rakušan a policejní prezident Vondrášek, a to bylo to, že v podstatě policie udělala, co mohla, že nepochybila, všechno prostě proběhlo tak, jak má, a nemá cenu hovořit o obětech, nemá cenu hovořit o konkrétních věcech a nemá cenu tahat ty věci ven. A samozřejmě druhá část mého okolí, tak ty na to pohlíželi s pohledem, který já jsem zpočátku vůbec nechápal, a to byl ten, že na tom si politické body neudělám. Což bylo z mýho pohledu zrůdný a rozhodně člověk do takovéhle problému, do takovéhle kauzy nejde proto, aby si dělal politické body, ale já jsem do toho skutečně šel, jak jste tady zmínila, protože se rozlehlo ohlušující mlčení, jak jsem někde slyšel. A to prostě nikdy nesignalizuje nic dobrého. Ve mně se rozsvítila kontrolka a řeklo mi, hele, takhle ne, takhle to prostě určitě nebylo a stojí za to se v tom trošičku jako zorientovat a stojí za to tahat ven ty věci, které prostě mě už třeba na první pohled neseděly už v tom prosinci nebo lednu. Tento týden, já jsem uvedla pár informací, které vyšly tento týden najevo právě v té poslanecké sněmovně, nebo veřejnost se s nimi seznámila. Změnil něco na vašem uvažování, na vašem pátrání, na vašem kritickém pohledu směrem k záchrannému systému, směrem k činnosti policie České republiky? Nezměnil vůbec nic, naopak ten týden, co proběhl, tak mě utvrdil v tom, že to, co jsem dělal toho půl roku, tak bylo namířeno správným směrem a jsem teda rád, že konečně i ostatní se tomu začali věnovat tak, jak se patří, tak začali ty novináři plnit to, co od nich ta společnost očekává, protože
skutečně, jak jsme se tady bavili prvně někdy v tom únoru, nebo přesně nevím kdy, tak ty novináři z mýho pohledu nepochopitelně, kromě třeba dvou, maximálně třech, o tom vůbec nikdo nepsal, vyhýbali se tomu. A tenhle týden právě řekl naplno to, že všechno v pořádku rozhodně nebylo. A já se nebojím říct, že objasnil i to, že pokud by některé věci proběhly jinak, tak se to možná vůbec nemohlo přihodit, nebo by ty následky nemusely být rozhodně tak fatální. Víte, ono se často říká, po bitvě každý generál, nebo co by kdyby, ale zkusme si představit situaci, že by novináři okamžitě zareagovali, že by dělali svou práci a že my už bychom nyní znali jména obětí a zejména jména jejich rodinných příslušníků, že by novináři zpovídali, přinášeli by ty jednotlivé příběhy, hovořili by s nimi o tom, jak se k pozůstalým chová policie, jak se k ním chová fakulta. Nevypadala by nyní atmosféra ve společnosti trošku jinak? Určitě by to tomu pomohlo. Bohužel by to nic nezměnilo na tom, co se stalo, protože to už se jako změnit nedá. Ale ta informovanost a to, že by se ty problémy skutečně řešily a veřejnost by byla informovaná, novináři by byli informováni, vznikla by třeba ta propíraná parlamentní vyšetřovací komise, tak by to určitě pomohlo, zamezilo by se různým spekulacím. A tu společnost nebo to klima, které v téhle věci prostě vzniklo, tak by bylo rozhodně jiné. A troufám si tvrdit, že i my bychom se posunuli úplně do nějaké jiné atmosféry, do nějakého jiného prostoru v uvozovkách, který by rozhodně nebyl tak negativní a rozhodně by nebyl tak temný, jak mě teda teďka připadá. Víte, vy jste zkušený krajský politik a když se podíváme na ten politický průběh, tak nejprve je všechno v pořádku ze strany policie. Zároveň média, nerozmazávejte to, nepište, neglorifikujte vraha. Potom bylo zveřejněno jakési velmi začerněné rozhodnutí generální inspekce policejních sborů, pokud si dobře pamatuji, následoval pokus o ustavení parlamentní vyšetřovací komise, ta nevznikla, že prý možná, až bude zveřejněn spis, až bude zveřejněn výsledek vyšetřování. Nyní máme výsledek vyšetřování, parlamentní komise opět na výboru neprošla a hnutí ANO chce příští týden v poslanecké sněmovně na toto téma vyvolat mimořádnou schůzi. Do toho jsme tady měli velká prohlášení, jak bude ve vyšetřování probíhat, dokonce pomáhat americká FBI, pokud si ještě vzpomenete, jak to na vás působí z toho politického hlediska. A přitom ještě slyšíme takové to, nebudeme z tragédie dělat politikum, ale ono to politikum je. Přeci orgány činné v trestním řízení jsou státní orgány. Fakulta byla veřejným prostorem, to nebyla nějaká soukromá restaurace nebo já nevím, nestalo se to u nikoho doma. Tak jak to na rozhodně vás působí? Takhle já si troufám říct, že v tuhle chvíli už to není nic jiného než politika. A první, co se podařilo těm zainteresovaným, tak se to podařilo prostě odsunout přes evropské volby. Takže to už mají v uvozovkách v suchu. Teď je z mého pohledu potřeba odsunout všechno na dobu dovolených, aby lidé přišli na jiné myšlenky u moře nebo na horách. A potom budou zase krajské volby, takže potom budeme svědky zase nějakého dalšího vymlčování, aby byly krajské volby v klidu. Takže z mého pohledu je to jenom politika a já se na ty snahy dívám velmi skepticky a velmi kriticky, protože skutečně zatím nevidím nic jiného než snahu dotyčných lidí, ministra Rakušana, prezidenta Vondráška, udržet se ve svých funkcích. Oni i přes ty zjištění, přes ta fakta, která byly prezentovány tento týden, tak úplně vyloučili prostě svoji rezignaci a z mého pohledu to prostě nepochopitelné. Pan Rakušan prostě nerezignuje, ani když má na krku jeho hnutí kauzu Dozimetr, on měl doma šifrovaný telefon, teď nerezignuje, když se ukazuje, že vlastně neříkal pravdu o tom, že všechno proběhlo v pořádku z toho policejního hlediska. Tam jsou ty vysocí policejní funkcionáři usvědčeni v podstatě z toho, že říkají nepravdy a na ně to prostě působí úplně v pohodě, oni se s tím proplouvají a všechno oddalujou a
ta vůle prostě řešit to není žádná. A pokud se budeme vracet zase k té vyšetřovací parlamentní komisi, já sám jsem tenkrát v dubnu četl několik prohlášení pana Rakušana, pana Žáčka, předsedy bezpečnostního výboru za ODS. Oni říkali, nemá cenu vyšetřovací komise v tu dobu, když probíhá policejní vyšetřování. Pojďme se o tom pobavit potom. No tak teď jsme potom. Policejní vyšetřování je uzavřeno. A oni zase říkají, ne, nemá to cenu. Proč? Na co vyšetřovací komisi? Bezpečnostní výbor o tom opět hlasoval, opět to neprošlo. Hlasy koaličních poslanců. Co pak tomu našemu hnutí zbývá jiného, než to prostě dát na program parlamentního zasedání? Ale já vůbec nemám žádný iluze, že by to dopadlo nějak jinak, protože ty lidé se prostě budou držet funkcí, dej jim o ty hlasy, dej jim o ty volby a jak říká někdo, každý rok jsou nějaký volby, takže já si myslím, že v tomhle jsem skeptický a jsem z toho hrozně rozhořčený a hrozně zklamaný. Paní Šimunková, tento týden proběhla ještě jedna událost. U příležitosti smutného výročí půl roku střelby na Filozofické fakultě, tak byl na Palachově náměstí, řečeno mediální mluvou, vztyčen pískovcový monolit, ovšem bez informační tabulky, takže nejsou tam jména, není tam datum. Není tam nic. Není tam nic. A ještě u něj byl QR kód, o kterém ovšem tisk napsal, že ten QR kód není funkční. Co si o tom myslíte, o takovéto velmi neadresné pietě, kde nikdo nepromluví, nikdo nesdělí jména obětí, nikdo neřekne, co se stalo a v podstatě vidíme jenom kámen? Je to zraňující. Je to neuctivý. Je to nerespektující. Vůči mojí Elišce. Vůči všem, co ten den se nevrátili domů. Já třeba tady tu informaci, když jsem dostala v mailové komunikaci od fakulty, tak jsem měla pocit, že to není pravda. Já jsem v kontaktu s fakultou velice často, protože sama jsem se začala ptát, kdy bude zhotovena pamětní deska se jmény našich dětí na budově fakulty. Zjistila jsem, že asi možná ten začátek, že mail někdo přehlídl, tak jsem se, což se může stát, tak jsem se znova dotazem připomněla. A to už mi bylo odpovězeno, ale bylo mi odpovězeno ne na otázku ohledně pamětní desky, ale začalo mi být vlastně, bylo mi odpovězeno, že bližší informace k tomu monolitnímu kamenu, který byl vytěžen, když se nepamatuju kde, tak o tom jsem dostala teda sáhle dlouhý mail, kde přesně byl vytěžen, za jakých okolností, kolik váží, jak je velký. Ale přesto všechno to nebyla pořád odpověď na moji otázku, takže jsem se dotazovala na pamětní desku a zjistila jsem, že vlastně asi mi nikdo nechce odpovědět. Tak jsem na fakultu jela osobně a bych jsem se stále tázala, myslím si, že velice dobře, kultivovaně, srozumitelně, že pak už začnete hledat chybu i sama u sebe, že asi nevolíte tu otázku správně. Ale nebylo mi stále odpovídáno, takže tuším, že to byl pan Pehl, který mi stále vlastně na moji otázku ohledně pamětní desky stále vlastně předkládal bližší informace ohledně toho monolitního pískovce. Já jsem se zase ptala na něco jiného, takže tam byla naprosto jakoby neschoda v komunikaci. Začnete si říkat, že asi mluvíte řečí, kterou nikdo neovládá, když vám není odpovídáno. Pak teda pan Pehl došel pro fotografie, aby teda mi ukázal fotografie toho monolitního pískovce. Na pamětní desku jsem žádnou informaci nedostala. Monolitní pískovec zní tak jako vznešeně. Monolitní pískovec, já vidím šutr, nic neříkající, bezejmený. To, že jsem dostala mail jakoby připomínku toho dne a od kolika vlastně hodin by se měl teda jako člověk jako rodiči dostavit, tak mě strašně bolelo, kdy už v tom mailu bylo napsáno ta informace, že to vlastně bude projevení úcty v tichosti. Takže už člověk věděl, že tam vlastně bude kámen, kde nebude uvedeno mé dcerky, kde nebude třeba aspoň informace o tom, proč tam ten kámen vlastně je. A v tichosti
To znamená, že nikdo, tak na to pohlížím já, že nikdo z našich dětí nestojí v fakultě, kdy to byly i jejich studentky, ty děcka, nestojí nikomu za to, aby v krátkosti, ve dvou větách, řekli, proč vlastně dneska před tím kamenem stojíme. Jak se díváte v této souvislosti na to, že k té filozofické fakultě jsou zváni zahraniční politici? Byla tam třeba paní prezidentka Čaputová, byl tam, pokud se nemýlím, také pan prezident Macron, a vždycky to vidíme ve velkém, v televizi, na fotkách, na televizních záběrech, a potom, když je ta pieta opravdu za ty konkrétní oběti, kteří tam zaplatili za to řádění toho vraha životem, tak je ticho. No tak jako má to určitě jako nějaký svůj smysl, no, ukázat se za mě jakoby v tom dobrém světle. Dělat ano, takhle by to asi mělo být správný, jakože tady ti lidé tam budou pozvaní, budou tam. To je, by člověk mohl říct, že viděl vlastně fotografie. Já jsem třeba nekoukala potom zpětně, já jsem došla včera vlastně před fakultu. Donesla jsem mojí Elišce, položila jsem kytičku, zapálila jsem svíčku, odešla jsem. Úplně jsem se tolik jako nerozlížila, kdo všechno tam je, a ve zprávách jsem se necítila na to, abych jako viděla konkrétně tady ten den, ale že bych to vzala zpětně tady k tomu tématu, tak bych mohla třeba zmínit pana prezidenta, který taky byl vlastně jako žil před fakultou, ano. Slyšela jsem ho mluvit z televizi, kde teda vyjadřuje úctu a respekt jakože k nám rodičům a vyjadřuje upřímnou soustrast, co se týká našich dětí, ale nevidím pak to chování, jakože tam ti lidé stojí, ano, ale... Ještě než se zeptáme k tomu, na to, jak probíhalo setkání pozůstalých s panem prezidentem Petrem Pavlem, jak k němu došlo, tak by mě zajímala jedna věc, která se týká filozofické fakulty. My už jsme zaznamenali, že stát, řekněme zosobněný v té době ministrem vnitra Rakušanem, udělal verbálně lecos pro to, aby se nešťourali v té kauze novináři. Ale mě by zajímalo, jak se chovala fakulta. Zda udělala něco pro to, aby ty pozůstalé spojila, a nebo zda se chovala, nebo zda každého kontaktovala zvlášť a v podstatě se o to, aby ti lidé navzájem mohli sdílet nějaké své názory, nějaké své zkušenosti, třeba i tu svou strašlivou bolest. Jestli udělala něco pro to, aby třeba mohli společně postupovat, nebo aby se společně mohli k něčemu vyjadřovat, a nebo jestli byl od začátku nějaká snaha individualizovat ten přístup vůči jednotlivým rodinám? Já jsem to cítila hlavně tak, že než jak trval mi nějaký čas, než mi jako takhle jsem nad tím začala uvažovat, smýšlet, že jsem se od začátku ptala, kde jsou ostatní rodiče, kde jsou ostatní rodiče, kdy se setkám s ostatními rodiči. Přišlo mi to něco jakože naprosto jako přirozené, že se na to ptám, kde jsou ti ostatní lidé a kde jsou... Ale vlastně jsem na tu fakultu jezdila, většinou to bylo jakože čtvrtky, s tím, že jako ve čtvrtek už jako nějaký informace bližší, nějaké, dojde prostě zkrátka k nějakému propojení s těmi ostatními rodiči. Ale to trvalo celkem hodně dlouho, tak to vlastně žádný ten čtvrtek se nikdy nestal, že by došlo k tomu propojení, a člověk začal vlastně s těmi rodinami propojovat sám. Že začal, bys kamarádka řekla, že od ní někdo třeba z práce, kolegyně, tak je prostě jejich rodině se nevrátila ze školy domů dcerka. Takže to bylo o tom, prosím, můžeš na mě zanechat kontakt, aby se mi maminka, tatínek, kdokoliv ozval. Takže trvalo celkem hodně dlouho, než jsme se nějakým způsobem, než vlastně došlo k tomu setkání. To nebylo jako žádné propojení jako takové, ale pak bylo udělané první setkání na fakultě se všemi rodiči dětí, kteří ten den z té fakulty nemohli odejít domů. Já jsem nebyla přítomná, nemohla jsem se dostavit ze zdravotních důvodů, ale vím od jiné rodiny, že první, co tam vlastně bylo zmíněno, kdo vlastně chtělo tam být vlastně zjištěno, jak se ti ostatní rodiče staví k tomu, tak to na mě působilo ohledně práce té policie, zdali se někdo proti tomu vlastně ohrazuje a vymezuje.
že tam byl tuším jeden tatínek, který jakoby to vedl, který tam vlastně jakoby postal za všechny ty ostatní rodiče, aniž by byly, ale jako všichni jako nějakým způsobem jako již propojení a seznámení. Takže on byl jakoby ten první, kdo tam takhle povstal a vlastně jako kdyby chtěl k těm rodičům teda vyzjistit ty informace, že tam byl podle vyprávění, bylo tam vedení fakulty, měl tam být někdo z Poslanecké sněmovny, ale ta maminka, která mi to tlumočila, tak si nemohla vzpomenout na jméno. A kde vlastně jako prvotní dotaz, který byl, kdo má nějaké způsob, jako nějakým způsobem výtky vůči policii, kdo by chtěl nějaké bližší šetření, kdo se nějakým způsobem třeba jako i vymezuje v určité fakultě. A ta maminka, která tam byla přítomna a já nikoliv, tak mi to pouze tlumočila s tím, že snad tři rodiny zvedly ruku, že by měly zájem opravdu se dozvědět takové daleko bližší informace a kladou si spoustu otázek a není na to odpovídáno. Někteří, že rozpačitě seděli a pak, když vlastně se už pak jako začali více stýkat, jakože procházeli po té místnosti, tak je třeba oni i zmiňovali, že vlastně úplně jako neuchopili, co je po nich jako chtěno, na co, že se to tam jakoby ptají na tom setkání. Pane Hermane, jak vy se na to díváte? Protože když se rozhlédneme po okolním světě, tak v takových případech, neříkám, že vždycky, ale někdy vznikají určité výbory pozůstalých. Chápou se takových záležitostí právníci, kteří se okamžitě začínají zajímat o to, zda třeba i ta fakulta neporušila nějaké bezpečnostní předpisy. Do hry vstupují pojišťovny, ale tady... Ale je to jenom můj dojem, jako by bylo uděláno všechno pro to, aby se ty rodiče v podstatě nedali v té těžké chvíli dohromady. Je to jenom můj dojem, nebo máte nějaký podobný poznatek? Já to vidím úplně podobně, úplně stejně. Jak policejní špičky, tak vedení fakulty na mě dělá ten dojem, že jim vyhovuje ta situace, kdy v podstatě neudělají nic pro to, aby dali ty pozůstalé dohromady, protože by právě hrozilo to, že by začala vznikat nějaká iniciativa, že by začalo vznikat nějaké v úvozovkách hnutí či nějaká společná akce, že by se toho chopily renomované právní firmy a samozřejmě s postupem času, ať chceme nebo nechceme, tak přijde na přetřes otázka peněz, to znamená, jak jste zmínila, pojišťovny, právníci a půjde o velké částky, půjde o 100 miliony. A oni to prostě nepotřebují. Oni by byli sami proti sobě, kdyby ty pozůstalí se nějakým způsobem združili, dali dohromady a vytvořili na ně tím způsobem nějaký tlak, kterému by pak oni těžko odolávali, protože když to vemu jenom tady na paní Šimunkovou, tak oni daleko snadno se jim bude komunikovat a v úvozovkách válcovat paní Šimunková, než by se jim komunikovalo a válcovalo já nevím, s 5-6 rodinami pozůstalými. Paní Šimunková, já jsem také slíbila, nebo vyplynulo to z toho našeho rozhovoru, že se zmíníte o tom, jak byla organizována a jak probíhala návštěva u pana prezidenta Petra Pavla. Bylo to tak, že sama prezidentská kancelář projevila o kauzu zájem, nebo jak to celé bylo, říkejte. Mně to bylo vlastně od začátku. Já jsem oslovila pana prezidenta. Já jsem vlastně psala sekretářce pana prezidenta, ta mi odpověděla s tím, že tento vzkaz jako moji zprávu panu prezidentovi předá. A pak nám vlastně přišlo už prostřednictvím fakulty, jakože fakulta vlastně nám odpovídala, už že teda asi také teda kontaktovala prezidenta, nebo pan prezident kontaktoval potom teda fakultu na základě mýho mailu. A už domlouvali vlastně schůzku, už domlouvala schůzku fakulta s tím, že to bude vlastně setkání nás všech rodičů, že bylo to vlastně podané tak, že pan prezident nás zve na ten hrad. Pro mě to byla, jsem chtěla schůzku s panem prezidentem a vůbec jsem netušila, nedávala jsem dokopy žádnou fakultu. Ale už potom s náma vlastně už ta organizace probíhala ze strany té fakulty. A byli pozvaní, což dává smysl. Kdyby vznikla iniciativa od pana prezidenta, ale já jsem opravdu jenom chtěla tu osobní schůzku. A kdy to setkání proběhlo, kdo se ho zúčastnil a jak probíhalo? Setkání bylo, tuším, že to bylo 5. června. Ano, 5. června. Vím, že tam bylo opravdu spoustu rodičů. Já jsem přišla s jednou rodinou ještě, tak jsme přišli celkem, ne pozdě, ale jakoby na poslední chvíli, takže spousta těch rodičů už jako byla usazena.
Dostali jsme prostor, jak jsem se začátku bála, že vlastně ten prostor, pokud to bude uchopeno takhle, jakože my všichni rodiče, takže já tam nedostanu ten prostor, co se týká mých dotazů, který bych chtěla zodpovědět. Protože nám vlastně fakulta rovnou informovala v tom mailu, že takovéhle otázky by tam jako neměly zaznít, že to bude vlastně setkání za vyjádřením jakoby té soustrasti a té podpory. Počkejte, ale vám fakulta psala, na co se máte nebo nemáte ptát? Nám bylo řečeno, že určitě by nebylo vhodné, že to nebude setkání za účelem rozebírání vlastně toho, co se stalo ohledně práce policie, nic takového. Je to vlastně o tom, že pan prezident nás pozval, nabídl nám občerstvení, chce nám vyjádřit soustrast osobně. Ano, tak to tam bylo podané. A dobře, a jak tedy probíhalo to setkání v Rechně? Setkání probíhalo, ano, seděli jsme, přišel pan prezident s paní, se svojí ženou, pozdravil nás. Pochopitelně chvilku vzniklo takové to rozpačité ticho, že ani jako nikdo z nás neviděl, jako kdy třeba jako už můžeme vstát z těch židleček a jít za ním, tak potom se vlastně otevřela jako v jedné místnosti ještě jakoby prostory, nějaké místnosti, kde jsme tady jakože mohli vstát z těch židlí a jít tam, a tak jako nějak přirozeně vyplynulo to, že kdo teda měl jakože zájem, tak za tím panem prezidentem mohl jít a mohl oslovit. První byl, můžu říct, tak byl vlastně Ondřej, bratr Adama, který se z té fakulty nevrátil, tak ten šel první oslovit pana prezidenta. Hovořili spolu. Já jsem stála v pozdálí, abych jim nechala soukromí. Pan prezident vlastně dohovořil a šel za. Ani mně nepřišlo, že ta rodina chce jako se nějak jako úplně komunikovat, ale opravdu to bylo tak, že šel a dostavil se do hloučku nějaké další rodiny. Ono jako hlouček, protože tam většinou byly maminky, tatínkové, asi nějaký sourozenci, já jsem tam jela sama. A tak si jako mluvil s nima a opravdu to bylo tak, že já jsem ho tam jako naháněla. Že jsem, nebylo tam úplně jako chtěno, aby se mnou pan prezident jako mluvil, věděl, kdo jsem. Vypadalo to, že se mi vyhýbala, až teda jsem, když už, já nevím, šel oslovit kolikátou rodinu, já jsem teda celou dobu za ním chodila, až jak jako pejsek, tak jsem mu řekla, že teda by bylo možné, že by věnoval chvilku času i mě, že mám opravdu pocit, tak když jako přede mnou utíká. Takže ten prostor jsem dostala. Bylo mi řečeno, každopádně, co se týká policie, tak jako určitě bylo všechno v pořádku, informace se rozjíme, zatajovanýho není určitě nic a bylo to takové, za mě to bylo jako hodně strojené. Upřímnost bych cítila v tom, když jsem se ptala na ty děti, kteří jsou zraněné, tak jsem ocenila upřímnou odpověď, kdy pan prezident odpověděl, že toho nenapadlo setkat se s těmi rodičemi nebo i třeba s těmi studenty, ale že děkuju za podnět, tak za to jsem byla aspoň ráda, že to řekla takhle upřímně. Taky mohl klidně jako hnedka odpovědět, že ano, tohle to v plánu je. A jen co by vlastně to setkání skončilo, tak mohl požádat své sekretářky, aby se vlastně nakontaktovali s těmi dětmi. Je to třeba, jak mi se to jako hrozně dotýkalo. Jakože nikdo, jakože tady nejsme, jakože na nás pohlíženo, že my rodiče tady vlastně vůbec nejsme, že nikdo netouží, nebo netouží, to netouží nikdo, ale jakože nikdo necítí tu potřebu se s námi nějak, jako nějakým způsobem spojit. Pane Hermane, my jsme nyní slyšeli, že setkání u pana prezidenta proběhlo 5. června. To je v podstatě pár dnů před zveřejněním oné zprávy v Poslanecké sněmovně a určitě už policejní špičky tu zprávu, jak vyplývá ze zkušeností, museli mít v té době k dispozici. Jak se díváte na to, i prostřednictvím vašich vlastních zjištění, že se nejvyšší ústavní činitel chová, nebo aspoň podle toho, co tady slyšíme, jakože mu v podstatě o tom není nic známo a počkejme na závěry policie. Říkám 5. června. Otázka je, jestli se může chovat jinak. Ale mě tedy, jak jsem to tady poslouchal, tak mě zaujalo zmínka o tom, že v podstatě byly selektovány nebo doporučovány dotazy, o čem se s panem prezidentem může mluvit a o čem se s ním nemůže mluvit, tak mě to dělá dobu, že se vrátil prostě totalita, jak když šli pracující za panem prezidentem Zápotockým a prostě na tohle se ptejte, na tohle se neptejte, kdo se na tohle zeptá, bude potrestán. To je prostě, z mýho pohledu, je to úplně skandální. A to, jestli pan prezident o něčem chtěl mluvit nebo nechtěl mluvit, mohl mluvit, nemohl mluvit, bylo řečeno, že
neviděl na policejním postupu nic špatného. Teď nám to prostě pořád říkají. Pořád nám to říkají, teď nám to ministr Rakušan nám to říkal ještě před týdnem, že na tom neviděl nic špatného, že tam nikdo nepochybil. Najednou, když prostě teď z toho lezou ty chyby, které nám byly jasný už v únoru, ale teď najednou prostě se jim dostalo z veřejného slyšení, tak najednou si říká, no já jsem to nikdy neříkal, že to bylo úplně všechno v pořádku. Jo, a prostě nastává situace prostě kalení vody, aby prostě opět se nic nestalo a opět prostě z toho někdo vyšel úplně čistý. Já bych se chtěl, jestli dovolíte, ještě vrátit k té vyšetřovací komisi, protože možná, že divákům není jasný, proč pořád to hnutí ANO trvá na nějaké vyšetřovací parlamentní komisi, co asi ta komise může změnit. Ona může změnit hodně, protože ona má neuvěřitelné pravomoci a ona si může pozvat v podstatě koho chce a ten člověk, který tam je pozván, tak tam musí přijít a musí pod podstatě pod přísahou nebo ze zákonných důvodů vypovídat pravdu. To znamená, je to něco podobného jako před soudem. A z toho důvodu, že si ta komise může pozvat kohokoliv, tak si skutečně může pozvat i lidi, které uzná za vhodné a které prostě policie třeba si ani nepozvala. A z toho, že oni musí povídat pravdu, tak si ta komise opravdu může něco dozvědět. A to oddalování vzniku té komise, tak to má jeden jediný důvod, protože kdyby ta komise vznikla v únoru a pozvala si někoho, tak on řekne, jo, to bylo někde před měsícem nebo před dvouma a to bylo takhle, takhle, takhle. A teď už prostě ty lidi po půl roce nebo po roce, nebo kdy to bude, kdy ta komise konečně jí bude dovoleno jako vzniknout s tou pětikoalicí, tak prostě ty lidé už úplně z přirozených důvodů řeknou, ježiš, ale teď ono to už to je 8 měsíců a to já už se nepamatuju. A to je taky jeden z důvodů, proč ta komise vyšetřovací zatím nevznikla. A můžeme se fakt jenom domnívat, nebo můžeme si přát, aby v nějakých poslancích vládních zvítězilo svědomí a zvítězila ta touha dobrat se spravedlnosti. A třeba ta poslanecká schůze, kterou hnutí ANO vyvolá teď, tak třeba v ní zrovna rozpálí tuhle kontrolku. A třeba to k něčemu bude, i když jsem předtím řekl, že jsem k tomu skeptický. Paní Šimunková, vy jste spolu se svou právní zástupkyní paní Kordovou Marvanovou podala odvolání proti tomu rozhodnutí policie. Mě by zajímalo, když čtete ten spis, když tam čtete i výpovědi spolužáků vaší zavražděné dcery, když vidíte, jak se k tomu verbálně vysocí ústavní činitelé staví. Zvažujete nějaká další trestní oznámení, anebo se spokojíte v uvozovkách, prosím, s tím, že se odvoláte právě proti tomuto závěru policie, že odloženo, zapomeňte, všechno bylo v pořádku? Tak za mě to určitě není od začátku o tom, jako zapomeňte, je to v pořádku, takhle já to necítím, ačkoliv jako je mi naznačováno, ano. Rozejděte se, jděte brčet domů a nikam jako nechoďte a nás se na nic neptejte. Takže jenom odvolání proti usnesení, tak pro mě není, jakoby to není ukončené, to ne. Takže určitě zvažuju trestního oznámení. Ještě by mě zajímalo v této souvislosti, víte, faktograficky bylo řečeno mnohé. V médiích slyšíme ta fakta, že 13.23 někdo někam přišel, co bylo uděláno, nebylo uděláno. Myslím si, že teďkon těch konkrétních faktů, nebo kolik bylo zbraní a takže těch létá terem hodně, ale o čem se toho moc neví, to jsou právě ty lidské přístupy a zážitky. Vy už jste se o jeden podělila, to bylo to setkání s prezidentem republiky, ale řekněte, kdo z dalších ústavních činitelů se vás pokusil nějakým způsobem kontaktovat, kdo se vás pokusil vyslechnout. A nyní nemám na mysli takovou tu verbální podporu, že někdo někam dá věnec, i když to je určitě také podpora, ale kdo se zamýšlel nad tím, jak je vlastně možné, že už se půl roku mlčí, kdo se zamýšlel nad tím, jak je možné, že fakulta se chová tak, jak se chová, komu třeba vadí to, že oběti nemají nikde jména, nebo že se k tomu kamenu dá pouze QR kód, který nefunguje. Mě neoslovil vůbec nikdo, jako nikdo. Vlastně já jsem ta, kdo chodí a ptá se a oslovuje. A opravdu to bylo už jenom, jakože co dál, tak bylo oslovení pana prezidenta. Že tady jsem, volám o pomoc a chci, aby se
Proč to je teda takhle? Já chápu, že vy asi, protože každý tu bolest prožívá nějak, tak se nechcete příliš vyjadřovat k tomu, jak prožívají ostatní pozůstalí tento svůj těžký příběh, ale alespoň hovoří s vámi, jste v nějakém kontaktu, je tam nějaký vývoj v průběhu toho půl roku, udělal někdo z nich nějaký pokus rodiče sdružit a v té větší síle se třeba ohradit proti těm výsledkům policejního vyšetřování nebo proti těm některým postupům, nebo je to od počátku takové rozdrobené, kdy každý s tou bolestí se zžívá nějakým způsobem sám? Tak já bych řekla, že ten začátek asi byl takhle, jak vy říkáte, že jako nějaké to, nějaká ta užší komunikace tam fungovala, si myslím, že na té rovině tak, jak by asi měla. Jsme na stejné lodi, nemáme doma děti, ale jenom do té fáze, než vlastně člověk vznesl ten dotaz, jak ostatní rodiče pohlíží na to, že už vlastně teďka víme ty fakta, nebo viděli jsme předtím jako nějaké dílčí, než jsme to usnesení dostali. Tak už vlastně člověku stačily objevovat jakože informace, kdy si říkáte, ono se to jako nemuselo vůbec stát. Tak chcete si udělat názor, která to vnímají, ty rodiče. A bylo řečeno, že vlastně jim, tím, že jsem se takhle jako ozvala, tak, že tak byla odpověď na to, že jak nedělám to, co dělám, že vlastně zraňuji tím, že já se teda vyjadřuji prostřednictvím médií a že vlastně určitě je všechno v pořádku, protože pan Rakušan vlastně i řekl, že všechno v pořádku bylo. On takhle jako i ta veřejnost vlastně na to pohlíží, že vlastně to bylo několikrát tisková konference, články v novinách v tom prvopočátku. Všechno je v pořádku, tak jako co bychom jako chtěli řešit, tak ty rodiče to měli taky tak. Když jako to je přece pravda, policie udělala úplně všechno, stala se sice tragédie, ale co vlastně jako chcete teďka dělat vy, paní Šimunko, jako o co se pokoušíte? Takže třeba jako k dnešnímu dní tak už je o tom, že ta komunikace tam není, jako není vůbec žádná, tam už není ani třeba aspoň taková ta slušnost, že by někdo chtěl aspoň jako pozdravit. Takže pokud jsme se třeba viděli včera před fakultou a potom i uvnitř budovy fakulty, tak tam je, tak vidíte opravdu jako doslova, jakože odtažitá záda, jestli k vám lidi otočí zády, uhnou pohledem, takže k dnešnímu dní nejsme v kontaktu vůbec žádném. Pojďme ještě shrnout na závěr ta největší pochybení, tak jak jste je zaznamenal v průběhu právě jak svého vlastního šetření, tak potom na základě toho uzavřeného policejního vyšetřování vy. Abychom se z té emocionální kruté roviny dostali zpátky do té nespochybnitelné, naprosto faktické. Prosím, pane Hermane. Z mého pohledu ta nejdůležitější pochybení nastala prostě hned úvodem. Já vůbec nemám nic proti tomu zásahu jako takovému, který proběhl na té fakultě od těch zhruba 15 hodin. Tam asi chyby hledat ani nemůžu. Ale první pochybení, prostě já už jsem to tady říkal, když jsme se spolu bavili minule, existuje takzvaný katalog typových činností integrovaného záchranného systému. A tam jsou prostě uvedeny jasné důvody, kdy je třeba vyhlásit poplach. A ten poplach prostě vyhlášen nebyl ani z důvodu sebevraždy, kdy ten katalog k tomu vyloženě vybízí, pokud je nějaké nebezpečí, že sebevrah by mohl ohrozit svoje okolí nebo někoho jiného, vyhlašte poplach. Ten poplach vyhlášen nebyl. Stejné nebezpečí nebo stejný poplach měl být vyhlášen z důvodu nálezu nástražného výbušného systému, který byl v té hostouni nalezen. Jenom když už jsme u té hostouně, já musím zmínit ještě jednu úplně neuvěřitelnou věc a ta se týká místa činu toho, kdy ten vrah z fakulty David Kozák tam zabil svého otce. Tam v tom usnesení policejním taky zmíněno, že policisté na místě činu našli dvě nábojnice a tu třetí jim přinesla paní Kozáková. To znamená, že ty policisté prostě odflákli prohledání místa činu. Ani si nezajistili všechny tři nábojnice a prostě mně to připadá jak ze špatného filmu, že jim prostě vrahova matka potom přinese nábojnici, podívejte se, já jsem tady uklízel, podívejte se, co jsem našla, nebo já nevím, jak to probíhalo. To je prostě z mýho pohledu úplně neskutečné lajdáctví. Pokud tahle probíhala ohledávka místa činu na té fakultě, no tak to potěš pánbu.
Další to pochybení spatřuju v tom, že i když já jsem tady v tom únoru hned na začátku říkal, že ten vrah neměl jinou cestu z té Houstovně než autobusem 319 přes letiště, potom na Veleslavín a potom na tu fakultu. Bylo to zpochybňováno ve všech možných médiích, že prostě ty autobusy jeli, mohly jet na Zlíchov, teda na Zličín, mohly jet prostě kamkoliv, nebylo jasný. Samozřejmě, že ten autobus tam jel, samozřejmě, že ten vrah v něm seděl. A to pochybení, o kterém já se chystám mluvit, tak je to, že ty policisté měli po nálezu toho těla, toho otcova těla zavražděného, tak měli prostě zapojit všechny prostředky, které měli a že je mají. Mají prostě kamery, mají operační středisko vybavené, které dávají za vzor po Evropě. A ten vrah bylo možné ho dopadnout ještě v autobuse, když jel na Veleslavín. Pokud ne, tak rozhodně ho bylo možné dopadnout v metru. Když vystupoval na té Staroměstské, protože, jak jsme se pak dozvěděli, na kamerových záznamech on byl. A to další pochybení je, pokud někdo nalezl nějaký zvláštní důvod pro to, proč byla prohledána celá Celetná, celá budova Celetné, to znamená budova fakulty, kde se měl nacházet a nenacházel se tam, proč v tu chvíli, kdy zjistili, že se tam nenachází, proč nešli ty policisté o těch několik set metrů dál na to Palachovo náměstí, proč nezačali prohledávat tu hlavní budovu, kde v tu dobu už ten vrah samozřejmě byl. A s tím souvisí i ten hodně mediálně teďka propíraný problém, a to je návštěva těch dvou lídek, šesti policistů v té fakultě, kdy se u vchodu té fakulty zřejmě o minutu, o dvě minuli s tím vrahem. A oni měli prohledat tu budovu a prohledali pouze přízemí a první patro. Dotázali se dvou proděkanů, nějakého možná vrátního, viděli jste, je tady ozbrojený, může tady být ozbrojený nebezpečný člověk, viděli jste ho, neviděli. A pak je někdo buď odvolal, nebo sami odešli, to je prostě tragická chyba zase. Ale v téhle souvislosti já musím zmínit i prostě nečinnost vedení té fakulty, protože to vedení v té fakulty, ty oba dva ty proděkanové dostali informaci, že na té fakultě může být student, který je ozbrojený a může být nebezpečný. V tu dobu, jak oba dva potvrdili, tak zasedalo kolegium děkanky, to znamená vysoký orgán, kde se sešlo vedení té fakulty. Já si nedovedu představit, že přišli na to jednání toho kolegy a řekli, hele, to policie mi tady říkal, že tady máme nebezpečného, nebo že tady můžeme mít nebezpečného ozbrojeného pachatele, co budeme dělat. A oni si tam řekli, nic, dneska máme to vánoční zpívání, pojďme si probrat to vánoční zpívání. Z mýho pohledu nepochopitelný schrat i vedení univerzity, ať zase všechno neházíme na tu policii. Chcete k tomu něco dodat, paní Šimunková? To je pro mě jako neskutečný šok, když tohle jako zjistil tady ty informace. Že opravdu to bylo tak, že ten pan proděkan Berounský šel za paní Lehačkovou. On jí tady o té informace, on jí takhle jí to řekl. A paní Lehačková poslala pana Berounského zpátky ke zjištění jako dalších informací. Já nedokážu vůbec pochopit, že proč tam nešla ona? Nešla zjistit jakože bližší informace, pokud pan proděkan jí podal tu informaci, že hledají pravděpodobně teda studenta, který teda s informacemi sebevrah, jako pravděpodobně ozbrojený student jako fakulté, dotazují se na něho, kde teda studuje, jestli teda na budově Palacha Celetné, kde teda jako má být podle rozvrhu, tak je to natolik alarmující, pokud řeknete student, zmíníte teda jako, já nevím, sebevrah, jako ozbrojen, může být jako nebezpečný. Jakou jinou informaci byste se musela jakože dozvědět, abyste to vyhodnotila, takže opravdu si jdete dolů, budete se ptát jako na bližší informace. Já vůbec nedokážu pochopit, že vedení fakulty to vůbec jako nevyhodnotilo, takže někoho poslalo, přece já jdu a ptám se, cože se děje, chce to slyšet na vlastní uši, ale takhle se to opakovalo jakože dvakrát. Tohle to já vůbec jako nedokážu tohle to zpracovat. A to třeba byl ten začátek, kdy já jsem takovýhle informace vůbec nevěděla. Pak když se ty informace začínáte dozvědět, tak si začnete říkat, ale to přece jako není možný, to jako nedává vůbec smysl. Oni pracovali tedy s těmi informacemi a jako nevyhodnotili, takže by měli poinformovat prostě celý vedení, celou tu budovu, dát jakýkoliv signál, prostě jakože nějakým způsobem chránit všechny ty, co byly v té budově.
Nikdo, jakože vlastně neudělal nikdo vůbec nic. To mě nedává, to nedokážu jako vstřebat. To je tak neuchopitelný, že... Paní Šimunková, pane Hermane, já vám oběma děkuji za návštěvu ve studiu. Možná se nevidíme naposled. No a vážení diváci, dovolte, abych dodala několik slov. My neustále slyšíme, nepolitizujme tento případ, nepolitizujme tuto obrovskou tragédii. Ale myslím si, že je nutné, aby zaznělo, že za činnost policie České republiky je zodpovědný předseda hnutí STAN Vít Rakušan a za činnost fakulty je zodpovědné ministerstvo školství, které je také v politických rukách hnutí STAN. A že bychom rozhodně neměli přistoupit na hru, kdy přes prázdniny, jak říkal pan Herman, na moře, nebo u moře, nebo v lese, na všechno zapomeneme a přijdeme s čistou hlavou a už si ani nespomeneme na bolest těch, jejichž děti nemají ani na tom náhrobním kameni, nebo pískovci, nebo jak říkala paní Šumunková šutru před Filozofickou fakultou své jméno. Věřím tomu, že nikdo z nás na to nezapomene. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.